Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanále Dojeto, já jsem Honza Moravec, tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se pojvěnujeme té 13. etapě, která nakonec skončila hromadným dojezdem a zvítězil ten jasný favorit, nebo ten hlavní favorit Vojtu, včerejší typ, takže Vojta už vede 2-0 v naší interní typovačce na Giro. Gratuluju, gratuluju, výborně. Já jsem ti nechal ten jasnější typ, samozřejmě jsem byl šlechetný, takže jsem vzal gavíriu, na kterého tam teda pak v cíle ještě řval Maxi Rikéze, k tomu se všemu dostaneme. Ale takže Vojta typnul Demára a Demár si jde pro třetí etapu a vypadá to, že ten boj o Mária Čiklamíno je, je hotový, ale tak asi pojďme postupně si projet to, co se dělo v té etapě, protože nějaká témata tady jsou, odstoupil jeden favorit, únik to trošku nezvládlo, budeme je kritizovat, takže pojďme na to. Takže my jsme včera říkali, nebo já jsem predikoval, že jeden z těch týmů, pravděpodobně Alpecin, to na té jedné prémii dne rozjede a že zkusí potrhat ty sprintery to se vůbec nestalo a vlastně všichni ten balík to jel pohromadě. E, I závodníci typu Marka, když tam, tam vydržel vepředu, což, jsem, což s tím jsem úplně nepočítal. A ten, ten balík to zkrátka přelal v klidu. Nicméně e, následoval takový dlouhý, hodně dlouhý táhlý sjezd a vepředu jel docela silný únik nebo dobře spolupracující únik a potom najednou došlo, že ten únik má e, přes 6 minut, a že to je hodně nebezpečná, nebezpečná hra s nimi, protože v tom dlouhém táhlém sezdu ten únik, ten únik ztrácel ten náskok jenom velice pomalu. Zapomněl si říct, kdo v tom úniku byl, takže tam byli Mirko Maestri, Julius Vandenberg, Niklas Pridom a Pascal, pardon, Pascal Enghorn, ještě doplnil Filippo Taliani, ale ten odpadl v tom prvním stoupání takže tady to, byl, tady to byl ten unik. Pak přišla ještě jedna velmi důležitá zpráva a jeden z favoritů a vlastně my s Vojtov, jsme ho oba typovali na to, že po druhém týdnu bude mít růžový trikot, takže se ulováme Romanu Bardetovi, že jsme mu skazili letošní Giro, tak Roman Bardet se necítil, necítil dobře a odstoupil prostě s žaludeční problémy, takže si musel zastavit Ukrajince, vykonat, co musel a pak nasedl do auta a z letošního Jira je pryč, tady tomu tématu se budeme ještě věnovat potom, až si do, dorozebereme tu etapu, takže asi pojďme dál. Vojta, jak říkal, byl tam ten dlouhý, táhlý sjezd a ten únik spolupracoval velmi dobře, jeli, jeli fakt dobře a měli, měli, dobrý náskok před tím pelotonem a ty týmy ne, si nebyly úplně moc, úplně moc nevěděli, co s tím dělat, ne, nedařilo se jim to úplně stahovat. Eh, pak už to vypadalo jako taková dost šílená háněčka kdy tam vždycky nejela jeden z těch závodníků z Quickstepu nebo z FDJ, předl tam minutový sprint, kdy úplně naplno, pak z toho vystoupil, pak se po to chvilku ostatní dívali a jako říkali si, že takhle to asi nesedou. A takhle to vypadalo docela dlouho, dva kilometry před cílem, měl stále únik asi 25 sekund, takže já jsem si říkal, že spíše to ten únik zvládne, protože ten dojezd byl trochu technický a v těch zatáčkách zkrátka ten únik nestrácel mnoho času, ale problém byl, že ten únik přece jenom byly tam čtyři a ne, asi docela daleko před tím začaly taktizovat. Bylo to i více než kilometrů před cílem. Kdyby to přivezli na poslední čtyřstovku, třístovku, tak by o tu etapu mohli zabojovat, ale takhle to bylo moc brzo. A přiděl se tam ploton, a zkrátka ten únik si to asi prováhal. Možná životní šance pro všechny závodníky, které by tam byli, tak by případné vítězství nádherů, bylo životní prvenství, takže pro ně velká škoda ale přiřítil se tam tým FDJ, který rozjel ten ten asi nejlépe, ideální pozice pro Demara, který ten sprint, který byl do takového mírného kopečka, musel otevřít, nicméně Demar nebyl to žádný dlouhý sprint, měl dobře připravený ten sprint a do si pro vítězství, ačkoliv teda v závěru tam k němu hodně rychle přibližoval Phil a skoro z toho předního pohledu to vypadalo, že na pásce se před něj i dostal, ale Demar vypadal dost takové, docela dost suverénně na to, že ten sprint byl hodně těsný, tak Demar se radoval, věděl, že tu etapu vyhrál a Phil Bauhaus z toho byl dost rozladěný, protože věděl, že tady měl jako dost solidní šanci vyhrát etapu na Džeru. Možná i poslední šance pro sprintery, ale Demar vyhrál o celé přední kolo, takže nakonec asi to bylo jasné, viděl, že tam že má bauho za sebou. Třetí místo Marka Vendy, čtvrté Fernando Gaviria, páté Alberto Dainese, šesté Simone Consoni, sedmý Dries de Bond, osmý Giacomo devátý Andrá Vendráme, by desátý Tobias Bayer, takže Alpecin tam dostal dva lidi. a jeden z nich nebyl Matěje Vanderpool, takže to asi svědčí o tom, že Matěje van si na ty hromadné sporty asi nevěří, možná i třeba šetří síly na ten souboj na Tour de France o tu bodovačku, jak o tom se tak trošku šušká, že by se o to mohli utkat s ten fan Artem, takže uvidíme, jak to bude, ale to předbíháme hodně, hodně daleko, protože ještě tu máme Giro a když jsme nakousli tu bodovačku, další výrazný krok, který už je vějící jak to bodový náskok, takže za mě asi pokud Arno Demar dojede do, dojede do Verony, tak je to jeho, ta bodovačka má Ciclamino, mu neunikne a bude to po druhé v kariéře, pokud se nepletu mu ta Mária Čiklamíno Ciclamino připadne po tom roce 2020, tak i letos. K tomu má velmi dobře na, šlápnuk, protože má více jak 100 bodový náskok na Cavendishe, Gaviriu, Funderpool už ztrácí skoro 140 bodů, takže to vypadá jako už neřešitelné, té ztráty. No bylo by pěkné nastavovat Marka Cavendishe, jak nahání takovou tu ztrátu v kopci, když si chodí do úniku přes kopce tam v horských průsmicích prohání Arda de Mara, aby získal pak body na těch sprinterských prémích za vrchářskými prémy prémiemi, ale to je jako hodně vzdálené realitě, spíše je to naprosto nereálné a myslím si, že ta bodovačka, jak říkal Honza, pokud Demar dojede do cíle, tak je, je víceméně rozhodnutá. Vlastně si myslím, že byla rozhodnutá už v tom momentu, kdy z Díra odstoupil by nám takže Arno Demar pravděpodobně vyhraje tu bodovací soutěž. V těch ostatních soutěžích se taky dneska nic nezměnilo, celkové pořadí zůstalo nepřeskládané, ten vrchářský dres, ale veze Diego Rosa, Zítra to bude zajímavé, tam to se asi porvou ty závodníci o ten vrchářský dres. Mladíkem stál nejlepší je Juan Pedro López, nejlepším týmem tým Intermarše Vanty. Takže když jsem mluvil o celkem pořadí, tak samozřejmě tam je ta jenom jediná změna a to je ta, ta že odstoupil Roman Bardet, který byl čtvrtý, pokud se nepletu, nicméně bylo tam jenom 14 sekund nebo 15 sekund, opravdu malá ztráta. A Roman Bardet, když asi teď bych otevřel toho téma, za mě tady byl to ten Roman Bardet, kterého jsem viděl třeba, měl opravdu z toho prvního horského dojezdu působil velice silně a možná i navazoval na ty své výkony z těch do své největší slávy, kdy třeba 2016 na Tour de France byl, byl druhý nebo o rok později třetí a vypadal hodně silně. Vypadalo hodně dobře, jak jsem říkal, my jsme ho tady typovali na ružový rikot po druhém týdnu, takže, ale je to obravská škoda. Na druhou stranu Timen Arensman, nová posila Ineosu pro příští rok, ale pšt, o tom se ještě nemluví. Jo, je to spekulace, tak ale Timen Arensman tady má životní šanci zase ukázat, co je v něm, co v něm, něm líbí, jestli on nemůže být ten talent na celkové pořadí, takže jemu se tady otevřela teďka ta brána z 11. místa na zaútočit na ty vyšší, vyšší, příčky. Ale jak říkal Vojta, obrovská škoda Arno de Demára, protože to byl jezdec, co Arno Demár na mě působil, že měl teďka možná i životní formu. Tak Arno Demar životní formu má taky, ale Roman Bardet, <laughs> Roman Bardet, kdybych se vrátil asi k Bardetovi. <laughs> to francouz, jako francouz. <laughs> tak vlastně Arno Demar zrovna se ho ptal i na Romana Bardeta pak v cíl, tak Arno Demar z toho byl taky rozladěný, protože i on jako svému krajinu přál úspěch na Džeru A prostě škoda pro Romana Bardeta, trochu nám to zase objasnilo ten celkový boj o to celkové pořadí. Vypadl nám z toho jeden velký favorit. Teďka zkrátka to vypadá na boj mezi Karapazem, Almeidou, Landou a možná že Hindley, jestli se do toho přimíchá, anebo ještě další závodníci, ale zkrátka to stále hodně otevřené, nicméně Bardet vypadal s Landou a Karapazem nejsilně v tom horském dojezdu, takže velká škoda. No a možná ještě jedno téma bych otevřel a to je to, co dneska přiváděl ten únik v tom závěru, protože za mě e, byla tam nějaká i třeba neskušenost od těchto závodníků, tam jediný, kdo trochu do toho šel a šel za tím vítězstvím byl Pascal Engorn, který vyloženě tam ještě měl závod hodně sil, chytal i ty nástupy, snažil se tu skupinu udělat, udržet kompaktní, ale nepodařilo se mu to a pak nepochopil mě pro mě třeba Mirko Maestri, který nastoupil v momentě, kdy měl peloton 5 metrů za sebou, potom se tam předchozí kilometr prováhl, takže tam je trochu neskušenost od pelotonu, od úniku. Od úniku rozhodně neskušenost, ale tak když se podíváte, Nikolas Pridhom 25 let, Julius Vandenberg 25 let, Pascal Enghorn 25 let, žádný z těch závodníků nemá úplně moc těch kariérních vítězství, všichni mají třeba Niklas Pridom nemá žádné, Julius Vandenberg nebo Mirko Mestry mají jedno jediné kariérní vítězství, Pascal Enkorn ten má teda čtyři, ale taky jenom na menších závodech a teď měli životní šanci a podle mě ta neskušenost tady s tím, tady s tou situací sehrála určitou roli, protože se začali taktizovat strašně brzo a to sportovní ředitelé podle mě museli, museli říct, že tam mají za sebou ten peloton že ten peloton za nimi letí a dohání je, ale tam možná byl problém i v tom, že tam dojeli čtyři, protože v těch čtyřech lidech se pořád hůř domluvíte než ve dvou, protože v těch dvou si mohli říct: Tak si pojďme střídat, nemohli se zkusit domluvit, pojďme si střídat třeba 500 do cíle, začít taktizat, ach, máme tu vyšší šanci. Ale to se nestalo, oni si začali taktizat úplně strašně brzo, nepochopitelně brzo, začali taktizat, začali se pod sobě koukat. Jak říkal, Vojta, jediný Pascal Enghorn, ten možná tušel, že v tom závěru by mohl být nejrychlejší, tak tam asi nechal trošku víc sil, zkoušel to, ale. Nepovedlo se, přilítl tam přilítl tam vlastně balík, přilítl tam tým grupama FDŽ, Mirko Majestrně zkusil nastoupit, když měl Ramona Sinkeldama dva metry za zadním kolem, takže akorát pomohl vlastně Arno Demárovi, ještě ho rozjel trošku víc, ušetřil tam chviličku Ramonu Sinkeldamovi, že tam vydržel o trošičku déle a Arno Demár pak vyhrál ten sport. Když se posunu k tomu sportu trošičku nepochopitelně, tam pro mě Maxi Rikéze, to jsem absolutně nepochopil, co Maxi Rikéze vymýšlel, protože tam najednou vlastně Maxi Rikéze byl vlastně za Demárem, byl myslím Cavendish a za nimi, ne, no, za, za, Demárem byly právě Rikéze s Gavíriou a Rikéze najednou, najednou vybočil, Gaviria musel zlápit tu mezeru, a Rikéza tam pak na, na Gavíru něco křičel ještě. A pak tam málem teda ještě se střelil Cavendish, který se ho snažil obět. Takže Maxi Rikéza dneska takový ten borec nakonec s tím palcem dolů. Nevím, co to mělo znamenat zase UAE. Takže UAE tady už Gavíria borec nakonec s palcem dolů, teďka Rikéze, borec nakonec s palcem dolů, už, už jenom, aby ten Almeida nebyl teďka někdy borec nakonec s palcem dolů výborný tam zametač za Ardenem Nemárem, kdyby na sobě měl dres, kdyby měl every day, tak prohlásím, to byla skvělá, skvělá práce, protože vlastně svého lídra odpojil, Marka Kamenešev je trochu vyblokoval, takže asi dobrý, dobrý počin pro zrovna od asi nejzkušenějšího tady rozdíče, co tady máme, protože Max Rikéze už ukončil jednou kariéru, teďka se vrací právě na krátkodobou smlouvu v týmu i pro Fernanda Gaviru, takže ale i tak, Max Kéze je určitě ceným členem té sestavy a každý si může asi dovolit jeden úlet, dneska 100 to kriké zemu úplně nepovedlo. Ale tak ta dnešní etapa, pokud nemáš nějaké další téma, přešel bych té etapě na stcházející etapě 14. ze Santany do Turína, která by měřit 147 km. A asi z těch etap v tom druhém týdnu je to druhá nejtěžší etapa, co se týče profilu, protože jenom v neděli už je ta královská etapa, nejtě... nebo ta jediná vyloženě horská etapa toho druhého týdne, Nicméně tato etapa je hodně zamotaná. Pojede se na několik vrcharských prémí, většinou teda třetí a druhé kategorie, jedna, třetí prémie, třetí kategorie a čtyři prémie druhé kategorie. Pojede se i na teda známé stoupání Supergat v okolí Turín, Turína, na které se pojede dvakrát, kde často teda končíval závod Milan Turín, hodně náročné prudké stoupání. A to druhé stoupání pak se pojede na Koledila Madalena, což je teda stoupání, které se taky pojede dvakrát. Z něho bude následovat ještě docela dlouhý sjezd do cíle, nějakých 13 nebo nějakých 13 km. Takže ještě na stoupání Dela Madalena se nemusí rozhodovat, ale zájemně hodně zajímavá etapa, hodně nevyspětelná. Co se týče favoritů na etapu, tak pro mě je to asi jednoznačně etapa, kterou by měl vyhrát únik ale teoreticky by se tam třeba mohli i nějaké sekundy najít mezi těmi favority na celkové pořadí, i když s tím spíše nepočítám, ale tam možnost tu je. Faktor může být i sprinterská prémie Parko del Nobile, která je umístěna na takového krátkého brdku, před tím cílem, nějakých pět kilometrů před cílem, pak už je jenom sjest do vlastně do, do Turina, ta, tam, tam, se taky může něco stát. Velkým faktorem je podle mě zase délka té etapy, což je jenom, jenom 147 kilometrů, je to extrémně krátká etapa. A tady ty těžké stoupání zase podle mě můžou vybízet k aktivitě týmy typicky Ineos, který je tady extrémně aktivní zatím. Je asi nejaktivnější ten tým na celkové pořadí, který to tady může zkusit rozjet potrhat, nachytat tam nějakého favorita, ale asi bych se taky přikládnil spíš k té variantě úniku, protože pořád je tam ta etapa 15. zatím, s tím stoupáním do koň, které má 23 km. předtím jsou tam dvě těžké stoupání první kategorie a nevěřím tomu, asi úplně, že by si tam někdo chtěl úplně popravit ty domestiky, takže bych věřil tomu nějakému pomalejšímu úvodu od pelotonu, nějakému početnému úniku a peloton, že to pak možná rozjede ke konci, že se tam zbázní, ale že to budou třeba, že uvidíme dva závody vlastně oddělené. Za mě je hodně vlastně zajímavý ten fakt, že ta etapa je právě docela krátká a že bych počítal, že tam bude enormní zájem na začátku etapy o ten únik a může se ten únik vytvářet hodně dlouho a třeba v momentě, kdy ten únik se vytvoří, tak bude zbývat už jenom necelých 100 km do cíle, takže to bude hodně zajímavý a zajímavá etapa, nebo ten úvod, ten, úvod té etapy může být už hodně zajímavý. Takže za mě zkrátka těch favoritů tady je docela hodně, letošní žiro je docela nečitelné v těch favoritech, protože lidi, kteří byste si mysleli, že tam chodit budou, tak jsou až nečekaně neaktivní a naopak tu máme spoustu závodníků, od kterých byste to třeba nečekal, že budou chodit do těch úniků tak často a budou tak úspěšní, takže široký okruh favoritů a těžko, těžko vybrat jenom jednoho závodníka. Tak já jdu zkusit asi nahodit pár men v rychlosti. Napadá mě Nance Peters z týmu Aže tomu by to mohlo sedět. Otázka, co Matěje van der Poel, možná si ho rozebereme potom. David Cruz nebo Vadim Pronsky hrál Techara z Astany, z Bardiány, možná Filipozána, Zána, Davide Gaburo. Uvidíme, co třeba Vilko Kelderman, i když ten se teďka vrátil celkem do toho celkového pořadí. Podle mě Lenard na to bude dobrý tip na etapu. Určitě třeba Davide Vilela nebo Remy Rochas. pak určitě ti co bojují o ten od ten vrchařský trikot, tam budou podle mě Davide, Davide Diego Rosa a Ken Bowman, ti budou velmi aktivní, aktivní závodníci, protože těch bodů tam bude zase na té trase hodně. Možná Erik Vetter třeba z Eolo Cometa, proč by to nemohl zkusit Attila Walter, jediný vrchař grupami FDŽ, pro Demara už pracovat nebude muset, takže by mohl dostat volnou ruku, dneska si to vystoupil celkem brzo. Lorenzo Rota nebo Loic Fliegen z, týmu, z týmu Vanti, Alessandro Demarky, podle mě to je taky celkem jistota, že, že do toho bude zkoušet chodit. No, možná někdo z Movistaru, asi bych čekal možná Sosu, který vypadl z toho celkového pořadí. Mauro Schmidt, Mauri Fancevenan z týmu Step, Simon Yates, to je podle mě možná i černý kuň té etapy, pokud se dá dokupy, i když my, když typneme Simona Yatese, tak Simon Yates udělá přesný odpak, kterou jsme tady řešili, takže otázka co Simon Yates, možná Lawson Kredok, a Giulio Ciccone, Matias se Jensen z treku, aby trek nemusel tahat tempo, to by podle mě mohli být velmi zajímaví závodníci. I tady tým trek Giulio Ciccone, hodně zajímavé jméno, možná pak ještě třeba Alessandro nebo Davide Formolo, že by mohli dostat volnou roku pro tým UAE Almeida, že by tam že by kruce neměl tolik závodníků, ale Almeida asi bude schopný to přejet pak sám. Já jako čistě papírově bych asi nejvíc tohle jsem profil sedí podle mě pro Baukeho Molemu, který prostě pro mě úplně ideální profil pro něj jít do úniku a vyhrát tu etapu, ale už tu byl v úniku dvakrát, takže nevím, jak tam bude se silami a jestli tam právě Trek nepošle Čikoneho nebo Skillmosa Sencena, těžko říct, ale Boukem Malema možná to zkusí ještě jednou a tady by mohl, mohl slavit. Takže Honza říkal, už jste to slyšel celé říkal Honza, že těch favoritů je skutečně hodně. Co se týče Matěje van Pula, já si myslím, že to na něj bude až příliš těžké, že přece ty stoupání Superga je docela náročné. Matěj van der Poole tady v těch kopcích sice se držel, ale pak, když chodil třeba do těch úniků, tak v těch kopcích nakonec, nakonec měl problémy. Třeba v té etapě, co vyhrál Stefano Oldány, tak tam odpadal docela brzo Matěj van der Poole, až překvapivě brzo. Takže uh, si myslím, že to na něj bude těžké a Alpecin, ale zase nevím, jak by mohl sadit Alpecin. Těch sprinterů tady moc, moc nemají. Takže to Tobias zber teoreticky a to všechno závodníci, který Oscar Rízebe, který loni vzal docela dobře podobnou etapu, když byla podstatně jednodušší, takže těch sprinterů, to spíš je to spíše etapa k klasikářů a těch, pro mě pro tým Alpecin tady zítra nevidím úplně nějakého favorita z, jejich týmu. Tak a já bych si asi šel natypovat, protože nevím, koho dál rozebírat, je tady plejáda men a podle mě bude dlouhá bitva únik a bude to velká loterie, kdo se tam dostane, kdo se tam nedostane, takže já asi zkusím začít a já asi řeknu právě prvního, koho jsem zmiňoval, a to je Nance Peters, to je taky jezdec, kterému by to mohlo. Zebral jsem ti typ, viď? Jo, jo. <laughs> tak, je, tak já jdu někoho najít jinýho. <laughs> jo, tak já budu povídat ještě o Nancy Petersovi, protože si myslím, že Nance Peters je přesně ten závodník, kterému by to taky mohlo sedět nějakým tím, jak tomu říkáme, molemovským nástupem, nějakým dlouhým, že se na něj vlastně pak všichni vykašlou. Nance Peters je taky motorový závodník, který by to mohl před, takže já říkám právě Nance Peterse, že by to mohl vyhrát. A já jako se hodně zdráhám typovat Simona Jice, protože vím, jak by to dopadlo, takže asi, asi nebudu, nebudu, nějak nic vymýšlet a zkusím právě Baukeho Molemu, protože si myslím, že mu to sedí, i když to bylo teda už dvakrát, tak myslím, že do třetice všeho dobrého by to být mohlo. Tak, dneska se nám to natáhlo, nakonec my jsme si říkali, že to bude rychlovka, ale nakonec jsme našli celkem zajímavá témata, tak, vás, tak, doufám, že jsme vás nenudili a budeme se těšit zase zítra po té 13. etapě, kde budeme zase asi trošku moudřejší, je možné, spadl mi mikrofon, tak je, je, možné, že se tam třeba přeskládá to celké pořadí, že budeme převlékat trikot, protože ty kopce už jsou celkem těžké. Je možné, že tam Juan Pedro López někde chytne mezeru, ale to uvidíme všechno zítra, takže se na vás budeme zase těšit a na viděnou. A shledanou.